Kapitola 33. Návštěva. 13. července 1977. Brooklyn, New York. Delgádová zkoumala jména u zvonků, když se otevřely hlavní dveře domu. Vzhlédla a s překvapením zjistila, že před ní stojí právě ta osoba, za níž měla namířeno. Rosario, řekla Diane, kterou za ruku svírala její dcerka. Máš nějaké novinky? A bohužel nemám, řekla Delgádová a narovnala se. Totiž, nerada tě takhle přepadám doma. Diane zakroutila hlavou. Ne, to je v pořádku. Celý den jen koukám z okna. Na pár dní jsem stáhla Sáru ze školy, dokud se tohle všechno nevyřeší. A když jsem tě teď viděla na ulici, myslela jsem si, no, lekla jsem se, jestli se něco nestalo. Nechtěla jsem tě takhle zaskočit. No, pár věcí se stalo. Ne, o Hoprovi žádné novinky nenesu. Ale řekla jsem si, že bude nejlepší za tebou zajít osobně. Když nic jiného, třeba ti udělá dobře nějaká společnost. A já slíbila tvému manželovi, že na tebe dám pozor. Takže to teď plním. Co ty na to? Pozveš mě dál na čaj a na sušenky? Diane se usmála a otevřela dveře o něco víc. To víš, že ano, s radostí. Už mi z toho šibe, být tu pořád zavřená. Prosím, pojď dál. Delgádová vstoupila do domu. Diane šla před ní po schodech nahoru. Tudy. Delgádová ji následovala. Kapitola 34. Svatý John z jižního Bronxu. 13. července 1977. Jižní Bronx, New York. Tak fajn. Tohle nebyl dobrý nápad. To si Lisa byla schopná přiznat. A jestli k sobě měla být upřímná, přepadly jí první pochybnosti už ve chvíli, kdy za sebou zabouchla dveře svého bytu. Byla ale naštvaná a frustrovaná a potřebovala alespoň trochu času k přemýšlení. Cesta na adresu, napsanou na utržený kousek kartonku sirek, pro ní představovala vítané zpestření mizerného dne. Když teď ale kráčela po záplatovaném asfaltu průmyslové oblasti a rozhlížela se po rozlehlých a zaplevelených pozemcích obehnaných ostnatým drátem a obrovitých bezejmenných skladištích, velkých jako letištní hangáry, bylo jí jasné, že tady by se moc zdržovat neměla. Den byl horký, nebe modré a vymetené. Ale tohle nebylo zrovna místo, po němž by se měl bezúhonný občan procházet. Dokonce i taxikář ji odmítl odvést až na adresu, kterou mu řekla. Místo toho ji vysadil o několik bloků dřív a nezapomněl s hranou upřímností dodat, že má trochu obavy o její bezpečnost. Lisa došla až na konec ulice. Vozovka se zužovala, dokud se neproměnila takřka v pouhou uličku mezi dvěma vysokými skladištními halami. Před sebou viděla třetí skladiště. Možná byla všechna tři součástí jediného propojeného komplexu. V budově přední dominovala vrata dostatečně velká na to, aby jimi projel velký nákladák, ale jinou cestu před sebou neviděla. Otočila se a pokusila se zorientovat. To byl tedy hloupý nápad. Dost možná nebyla ani na správné adrese. V průmyslové oblasti bylo složité se vyznat, když člověk neměl jasnou představu o tom, kde vlastně je a kam má namířeno. Od místa, kde vystoupila z taxíku, ušla tak půl druhého kilometru, ale pokud se nemýlila, hlavní ulice byla rovnoběžná s tou, na níž teď stála. Pokud by se jí podařilo projít jedním z prázdných dvorů, vrátila by se do civilizace a k dalšímu taxíku podstatně rychleji. Stiskla ruce v pěsti a levou si pak s rozevřenými prsty podržela před očima. Její prsten, barvící se podle nálady,
ukazoval černou barvu, což značilo vnitřní napětí, nervozitu nebo skutečnost, že se rozbil. Krám jeden, zamumlala. Spustila ruce podél těla a přestala se na to soustředit. Prsten byl starý a schopnost měnit barvu už dávno ztratil. Ale nebyl teď o mnoho černější než dříve? Řekla si, že jí to tak určitě připadá, a vyrazila. Její kroky vydávaly hlasitý zvuk, který se odrážel od vysokých a bezvýrazných stěn okolních skladišť. Bylo to tu opuštěné. Lisa nepotkala jediného člověka. Automobil, nákladák, ani nic jiného. Ale to jí na klidu nepřidávalo. Bylo to tu, inu, zlověstné. By asi bylo to správné slovo. Vyrazit sem nebyl dobrý nápad. Bylo to jen ukvapené rozhodnutí, které vzešlo ze vzteku a frustrace. Ale to se dalo pochopit. Nic se neděje. Vždyť se prostě může vrátit a utopit své smutky v tom malém italském baru v ulici jen kousek od jejího bytu. Možná tam měla vyrazit hned poté, co dotelefonovala s Jerrym. Došla nakonec skladištního bloku a chystala se zahnout doleva, aby vyrazila přes opuštěný pozemek, kolem kterého procházela cestou sem. Když se jí do cesty zpoza rohu budovy postavil muž. Lisa s překvapením zalapala po dechu a zastavila se. Pak o krok ustoupila. Muž se na ní zazubil, v puse měl žvíkačku a palce měl zaháknuté za opasek svých umaštěných džínů. Na sobě měl bílé tričko, přes něj hnědou koženou bundu. Hlavu měl převázanou kolem dokola zeleným šátkem, srolovaným do úzké linky. To už nás opouštíte, paninko? Pomalu se k ní přibližoval. No, tak to tady nepůjde, paninko, to by se nám nelíbilo. Ne, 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 to přece nejde takhle přijít na návštěvu a pak neříct ani ahoj. To by vůbec nebylo slušné. Lisa ustupovala krok po kroku. Sáhla po své tašce a rozepnula ji. Strčila do ní ruku. Muž přestal žvíkat a zakroutil hlavou. Ale, co pak to tam máme, paninko? Tak vy si chcete hrát, jo? Lisa vytáhla z brašny teleskopický obušek a pohybem zápěstí jej vysunula do plné délky. Muž se zazubil a třikrát spráskl ruce. No to je krása, paninko, to se vám povedlo. Co ty na to, Jokey? Za zády se jí ozval šouravý zvuk. Lisa se otočila a spatřila dalšího muže, který měl na sobě takřka identické oblečení. Odlepil se od rohu skladiště za ní. Znovu kopl do štěrku, od nohy mu odskočil velký kámen, který se odrazil od kovové stěny skladiště. Z úst si vyndal cigaretu. Já na to, že s touhle si asi užijeme zábavy, řekl tenhle Jokey a odcvrknul cigaretu na zem. Stále doutnající špaček za sebou nesl spršku jeho slin. Lisa pokračovala v ústupu a snažila se zachovat klid. Jestli má z tohohle vyváznout, bude muset dostat své pocity pod kontrolu a soustředit se. Byly tu dva. Dobrá, situace byla kritická, ale ne zoufalá. Lisa byla ozbrojená, oni patrně nikoliv. A obušek byl solidní zbraň, když s ním člověk uměl zacházet. A to ona uměla. Ustoupila o další krok. Dvojice mužů se k sobě přiblížila. Plácli si navzájem rukama v jakémsi pozdravu. Pak oba obrátili pozornost zpátky k ní. Vyrazili jejím směrem, ale stále mezi sebou a ní udržovali stejnou vzdálenost. Když se rozhlédla, zjistila, že má teď po každé straně jedno skladiště. Ustoupila až příliš daleko a dostala se do slepé uličky. Tehdy se kolem ní na střechách skladišť objevily další. 4 na jedné straně,
zpět na druhé. Byli příliš vysoko na to, aby pro Lísu představovali bezprostřední nebezpečí, ale dávali jí jasně najevo, jak moc se zmýlila. Nebyla tu sama, jak se domnívala. Nakráčela přímo do pasti. Jokey a jeho kumpán se rozchechtali a další na střechách tleskali a výskali. Lísa sevřela obušek pevněji. Na těch dalších nezáleželo. Jestli se probije přes tyhle dva, dostane se z toho. Ozvala se kovová rána, následovaná nepříjemným skřípotem. Muži ze střech náhle zmizeli a Jokey a jeho kamarád se před ní zastavili a takřka s úlekem sebou trhli. Načež si dali zpátečku i oni. Lísa zariskovala a ohlédla se přes rameno. Za ní se otevřely menší dveře, kterých si předtím nevšimla. Byly totiž zabudované do větších vrat skladiště. Vystoupil z nich muž, jehož zrcadlové sluneční brýle zářily v jasném slunečním svitu. Prošel kolem Lísy a stanul proti dvojici mužů. Takhle se s mými hosty nezachází, řekl a jeho hluboký hlas byl plný zloby. Muži se na sebe podívali a pak jejich pohledy obrátili zpátky k němu. S vámi si to vyřídím později, řekl a odvrátil se od nich, aby se usmál na Lísu. Těší mě, že jste dorazila, řekl a mávl rukou k jejímu obošku. A oceňuji, že jste nepřišla nepřipravená. Mám ale radost, že jste to nemusela použít. Moji bratři občas zapomínají na slušné vychování. Lísa zakroutila hlavou. Co má tohle znamenat? Zeptala se. Proč jste chtěl, abych sem přišla? A kdo jste sakra vůbec zač? Jak jsem vám říkal, doktorko Sargesonová, rád bych vás požádal o vaši pomoc. Já jsem svatý John a tohle všechno patří mně. Vítejte.